tváří se jedovatě tahle skladba od Alice Coopera, dokonce se taky jmenuje, tedy jedovatě, tedy Poison, ale máme tady i jedovatější. Teď je 9:05, startuje čtvrteční detektivka, poslední v tomto týdnu, já jsem Vejvoďák, přeju vám hezký den, dneska hrajeme o CDčko skupiny Progress 2, a ne jedno, je to dvou CDčko, protože je to taková kompilace, vlastně stažená dohromady, je to deska, tedy album skupiny Progress 2, třetí kniha džunglí, a na CD2 jsou potom bonusy. Je to samotné CDčko, třetí kniha džunglí obsahuje 16 písní, což je velmi neobvyklé, z pravidla desky mají 10, někdy 12, progresových mají 16, no a to CDčko s bonusy má potom dalších 11 písní, tedy 16 a 11, nedokážu to takhle rychle spočítat, ale bude to něco okolo 27 písniček na dvou CDčku kapely Progress 2. Abyste ji mohli získat, což nezískáte dneska, to si myslím, máš dneska to neuhodnete, do Vánoc tady budete telefonovat, než přijdete na to, jakou hledáme kapelu. I když indicie jsou k tomu jasně uspůsobené a přizpůsobené tak, aby jste na to přišli, ale nehledáme dneska kapelu z první světové desítky, nicméně kapelu velmi dobrou a věřím tomu, že si dneska tu jednu ze světových stran, což už je jedna spodná pověd, tak určitě užijeme. Abyste na to přišli tedy co nejdříve, počkejte, natočím monitor ještě, abych na to viděl dobře, tak si pojďme poslechnout hned první nápovědu od pana Josefa Zímy. A je to nápověda, ke které, co bych možná... Takhle, každý, kdo se učil hrát kdy na kytaru, tak musí znát dvě zásadní skladby s podobnou technikou hraní. Jedna se jmenuje Spadlo hovno do šachty a ta druhá takto. Zeptej se, děvče skály, modravých lesů dál, ozvě na tobě, řekne, jak rád tě má. Tam, kde se peřejí tříští, najdem své štěstí příští, svým šípem k němu cestu si vyhledám. Letí šíp savanou, a s ním letí srdce mé, tam ten šíp dopadne, tam se sejdeme. Tak nejsem si jistý, zdali vám to nějak jako pomohlo, tahle nápověda, ale třeba někomu ano. 210, 32, 33, 34, kapelu hledáme dneska. S takovým hudebním směrem do jedné světové strany. Only the young stay, I'm not saying, speaks about getting
Skupina Juráhýb tu dneska 100% v detektivce na beatu nehledáme. Ještě ani není 9:45, už máme první indicí v éteru a zkoušíme první kolo telefonátů, zdali na to někdo přijde, kterou skupinu hledáme. Ve hře je 2CDčko skupiny Progress 2. Dneska 210, 32, 33, 34. Rádio, prosím. Píťák, Oldo, Srbská, nazdár. Já tě zdravím, Oldo, na. Tak Oldřichu, vysyp to na nás. Ta pověda mi teda vůbec nepomohla. To je správný. Takže typuju Omegu. Omega, to jsou Maďaři a my dneska maďarskou muziku hrát nebudeme, jo? Tuhle světovou stranu jsem zrovna nemyslel. Tak ti děkuju, Oldo. Dneska dobrý. Někdy příště. 100% zatím. Tak Olda ze Sacké dneska nebyl úspěšný, což neznamená, že ten, kdo je tam teď na drátě, úspěšný nebude. Radio Beat, prosím. Na zdraví, Vojáku, tady Johnny Krásensko. Ne, jsem čekal. Ty seš, vždycky, když řeknu, že to neuhodnete, tak tě to začne ponoukat, jo, a zvedneš telefon a dovoláš se. Tak Johnny, koho hledáme, jakou kapelu dneska? Já jsem slyšel Sheep a znám písničku od Arch Enemy, tak bych typl, to je Arrow, tak od Arch Enemy, tam je taky písnička, která se jmenuje Poison Arrow. Sheep tam samozřejmě nebyl náhodou, jo, pan Josef Zíma zpíval Letí Sheep, tedy Letí Sheep savanou, a my míříme skutečně na název desky té kapely, kterou dneska hledáme, ale s Arch Enemy to nemá Lauter vůbec nic společného. Jo, ani ten hudební styl takovej, jako není. A to by bylo pěkný, kdyby to hrálo až do 9 Arch Enemy. No takhle, už je 9 minut po 9 nebo 10, tady koukám, ale takže do 10 si myslel, ale to nevadí. Jo, pardon, já jsem se přeřekl. Hele, já se přeřeknu každou chvilku, ale pak se ho hrozně se, když to udělá někdo druhej, tak jako se ho chytám za slovo. A to je taková prostě moje neřest. Škodo radost. Ano, škodo radost, přesně tak. Johnny, děkuju, zatím ahoj, čau. Díky, zatím ahoj. Tak Arch Enemy, o nich také víme, že to nejsou. Mám připravenou ještě jednu indici, tedy druhou nápovědu, ale třeba se dovolá někdo, kdo to uhodne už teď. Radio Beat, prosím. Čau, Jirka. Ahoj, Jirko, pověs mi to, jaká je to skupina? Zkusím Lynyrd Skynyrd. Lynyrd Skynyrd je už dobře si odhalil tu světovou stranu, do které Jižanský se dneska... Rok. Jižanský rok, ano, přesně. Já nevím, jestli ještě nějaký jiný, západní rok, východ je, východňářský rok, taky volno dobrý. Ale to je to, vlastně. Ano, my dneska budeme hrát Jižanský rok, ale pozor, hodně, hodně dobrý, akorát, že teda Lynyrd Skynyrd to nejsou. Takže jenom si odevřel tuhle cestu, kudy se máme dát. Zatím ti děkuju, měj se, čau. Taky, čau. A třeba to někomu pomohlo a už by věděl po první nápovědě, kudy se ubírat v tomto hudebním směru a jaká kapela je tedy hledaná. 210, 32, 33, 34. Radio Beat, prosím. Ahoj, tady Miky. Tak Miky, jaká je to skupina? Ale já si typuju Lynyrd Skynyrd. Ty zrovna teďko jsme si vyřadili. Poslouchej druhou indicii, snad nám pomůže tato druhá nápověda, taková trošku očouzeně přičmoudla. Měj se, čau. Dobře, díky, hezký den, čau. Ještě 10, 32, 33, 34.
turned away from it all like a blind man. Sat on the fence, but I don't want. Keep coming up with love, but it's so slashed and torn. Queenie s Davidem Bowiem, Under Pressure, za 9 minut, bude 9:30 dopoledne. Jsme v detektivce a víme, že hledáme kapelu dneska. A dvě nápovědy už byly ke slyšení. 210, 32, 33, 34, dobře se pamatuje tohle telefonní číslo a krásně se vymačkává. Pakliže ho nemáte uložené. Rádio Beat, prosím. Martin z Verouna, zdravím. Přihlašuji soutěže. Martin, já tě zdravím do Verouna, hezký ráno. Ty snad víš, jakou kapelu hledáme? Chtěl bych zkusit Soundgarden. Soundgarden, tak ti to nejsou. Soundgarden úplně nejsou vyhraněni do jižanského roku. Řekl bych, že to je úplně jiná kapitola, že spíš jako do Pearl Jam a do týhletý společnosti. Jo? Ale... Dobře, já jsem směřoval na ten směr. Jo, ty jsi směřoval. Světou stranu. Jo, takhle. Ne, dneska už víme, že se budeme mydlit jako klacek pod jezem v jižanském roku. Tobě děkuju, do Berouna, díky, čau. Jo, hezký den všem. Přesně tak, hezký den všem. Je to velmi zvláštní den, 29. února. Radio Beat, prosím, kdo teď? Vlča, Pardubice. Nazdár, nazdár. Zkusím Blackberry Smoke. Blackberry Smoke je dobrá zkouška tedy. Proč by to zrovna oni měli být? Ale já jsem teď zaslechl ten Smoke on the Water a vím, že to je, že hraju jižanský rok, tak... Jo. No a mají desku, která se jmenuje Like an Arrow, že jo, v roce 2016 ji vydali, tak... No, já jsem si říkal, že to budete hledat do Vánoc, ale nebudete. Ano, jsou to Blackberry Smoke, správně. Tahle americká kapela z Georgie, z Atlanty, tedy ze státu Georgia, tak je dneska hledaná v detektivce na beatu, správně. Hezky jsi na to přišel, gratuluju. Máš tady dvou CDčko skupiny Progress 2, jmenuje se Třetí kniha džunglí, což je jedno. No na to, ty se těším, jo, to mám na vinilu tak, doma. Tak vidíš, tak ty tu budeš mít i na CDčku. A k tomu ještě v tom dvou CDčku, v tom balení, tak jsou přidané bonusy, který ti taky rozhodně jako určitě nesklamou a udělají ti radost. Ty jsi udělal radost mě, protože Blackberry Smoke budou znít na beatu až do 10. a set sakramentsky si je užijeme. Děkuju, gratuluju. Jo, dík. Smoke.
Dneska jsme tady hledali skupinu Blackberry Smoke, kapelu, která hrála už společně třeba s Guns N' Roses, ZZ Top a pochopitelně také s Lynyrd Skynyrd. Co se týče programu, jak to bude vypadat, za okamžik Petr Šimáček, krátké zprávy, já mám připravené dopravní informace a hnedka potom budeme pokračovat v krasojízdě, až do 10. hodiny budeme hrát jižanský parádní rock skupiny Blackberry Smoke. Výťáci na čtyřech kolech. Na dálnici D5 na 140. kilometru od Rozvadova směrem na Plzeň přímo pod Přindou je pravý pruh uzavřen kvůli bouračce, buďte na to připraveni. Pozor také na 55. Jede tedy z Uherského Hradiště směrem na Spytihněv, tak v obci Babice se srazila dodávka a osobní auto.